Vítám vás u nového videa, milí diváci, a jak můžete vidět tady za mnou, pořídil jsem si 3D tiskárnu. Pořídil jsem si ji hlavně z důvodu již rozšířeného tisknutí z PET lahví. Takže tady to video bude o tom, jak si z PET lahve vyrobit filament. K výrobě samotného filamentu z PET lahve budeme potřebovat samozřejmě nějakou PET lahev. Tady to je zrovna flaška od Braníka. Každopádně nemá moc na sobě výlisku, což je lepší pro vytváření struny. A v tady tom videu bude právě ukázaný přípravek, jak vyrobit z PET lahve strunu. Takže budeme na to potřebovat nějaké prkno, dvě vytištěné podložky, tyto mají 7 mm, protože já budu používat pouze slabší typ PET lahví. Případně, kdyby někdo chtěl tisknout z tvrdších PET lahví, jako jsou například od Coca-Coly, tak stačí tyto podložky mít pouze 5 mm široké. Dále k tomu budu potřebovat dva šrouby s zapustnou hlavou, podložky, matičky a závitovou tyč. No závitové tyči samozřejmě opět za matičky, já jsem si jednu z matiček rozřízl na půl, jelikož chci, aby to bylo zapuštěné. Jdeme si ukázat vlastně, jak to se strojíme. Já už jsem si tady do prkna předpřipravil díry, takhle jsem si vytvořil i zahloubení. Jako první si upneme závitovou tyč, která nám bude sloužit jako držák na PET lahev. Takže povolím si matičku. Takto závitovou tyč zasunu na připravené místo. Nasunu si druhou podložku a poloviční matičku. Našroubuji do úrovně závitové tyče, tyč povytáhnu a z vrchu dotáhnu. Závitovou tyč mám připevněnou a teď se pustím do distančních podložek. Distanční podložky budou opět přichycené ze spoda těmito šrouby. A distanční podložky, jsem neřekl, že jejich vzdálenost od sebe do středu těchto děr je 2,6 mm. Distanční podložky umístím do takovéhoto tvaru, jelikož ta první bude tvořit jakýsi nájezd a ta druhá pouze doraz. Nyní si tyto distanční podložky zajistím samořeznýma šroubama. Nyní si na takto připevněné podložky připravíme břitvu, která nám bude řezat danou flašku. Pro tuto potřebu je možné použít jak zalamovací nůž, nicméně případně se dělají s poloviční šířkou, ty jsou proto lepší, nicméně já ho nemám a z tohoto důvodu použiju břit skalpelu. Břit tam zasunu tak, že jeho špička bude dána před touto podložkou, umístěnou více nalevo, a zadní část bude umístěna pod druhým držákem. Výsledkem je tak, že břit bude přímo proti lahvi. Z vrchu si držák lehce dotáhnu, jelikož břit je velice křehký. Takže stačí pouze rukou dotáhnout. Nyní si vezmu PET lahev a spodní část jsem si uřízl. Ze spodní části si následně nastřihnu proužek. PET lahev jsem si nasunul na závitovou tyč, jelikož ta slouží jako držák, a na vršek PET lahve si nasunu ložisko. Může to být cokoliv, slouží to pouze pro zatížení, aby lahev byla přitlačována dolů. Teďka si chytnu za nastřižený proužek a jsem se utrhl. Jelikož je lahev z vrchu zatížena ložiskem, tak její spodní strana by měla být přitlačována stále k podložce a nůž ji bude řezat po jejím obvodu. A takto rozřežeme celou lahev. Zde se dostávám do těžšího místa, jelikož zde je takové žebrování na flašce, nicméně je to možné stále udělat. Někdo dělá, že danou flašku napumpuje vzduchem a nahřeje, aby toto žebrování vyrovnal.
Takže zde ukončíme už strunu. V dalším videu si ukážeme, jak z tady té struny vyrobit daný filament. Ještě taková zajímavost, že z jedné petlahve se zhruba vyrobí 15 metrů tady z toho pásku, tudíž i 15 metrů filamentu. Dobré jsou jak ty petlahve od piva, nebo případně takhle od pepsikoly, prostě ty lahve, které nemají na sobě nějaký vzor. Toto bylo všechno z tohoto videa a uvidíme se u dalšího videa. Naschledanou. První pokus o výtisk z filamentu z petlahve. Tady už se nám to pěkně tiskne. Extruder teda jsem musel pěkně dotáhnout, jelikož ten filament není úplně dokonale rovnej, kulatej, ale vypadá, že to jde.